Mikuláška na dílka v Hatě je vždy velkým zážitkem. Každoročně totiž Mikuláš s andělem a čerty projíždí obcí a oceňuje hodné a kárá zlobivé děti. Děti jsou hodné, máme sice dva čerty, museli jsme si vzít posilu, ale jenom protože je čím dál víc dětí, má to vzestupnou tendenci, tak ať je stihneme nějak postrašit všechny. No, včera to bylo horší, dneska jsou zase klidnější, ale jich strašně hodně, takže nemůžeme všechno říct. Cinkání koňského spřežení lze slyšet i zdaleka. Malí zlobivci tak tají dech, ti hodní pak netrpělivě vyhlížejí Mikuláše. Každé dítě bylo také letos oceněno sladkým překvapením. Skvěle se na to těšíme každý rok. Krásně to mají připravené, hlavně pro naše děti. Tak jak loni, tak jak každý rok, hlavně ať jim to vydrží a dobře hospodaří a nám všem, aby se dařilo dobře. Určitě pro ty děti a zvlášť tady pro ty malinké je to super akce a my jsme rádi, že se něco takového v obci děje. Je to úplně úžasné, že se tak o tu obec starají místní zemědělci a ty spolky. Je to úplně úžasné. Sluníčko, sedíš tu u cesty, stane se neštěstí, něco tě zajede. Do kroku všem hrála pohádková a vánoční hudba z místního rozhlasu. Dětem dodávali odvahu rodiče, kteří bedlivě přihlíželi, když jejich dítě recitovalo či zpívalo. Mám tam málo dětí, protože jsou tady všichni hodní. Z Hati Markéta Plačková.